Staré prosklené dveře, z nichž už se odlupuje barva, se pomalu skřípavě otevírají. S náručí plnou papírových krabic vstupuji dovnitř a poprvé spatřuji svůj nový pokoj. Poslední zbytky mého nadšení definitivně opadávají. Když jsem se dozvěděl, že budeme mít vlastní dům, byl jsem štěstím úplně bez sebe. Střet s realitou mě však příšerně zklamal. Stěhujeme se na vesnici. Sice je blízko našeho města, ale chcíp tu pes. Co jsem tak zběžně zahlédl z oken našeho přijíždějícího auta, vypadá to, že v celé obci stojí jen jedna jediná stará odpudivá samoobsluha, postavená snad ještě někdy za Komančů. Na ulicích pusto, když ovšem nepočítám pár starých babek. Už během příjezdu jsem tušil, jak to celé dopadne. Náš nový dům je starý. Stará žlutá vybledlá omítka, která opadává, starý oprýskaný sokl, stará střecha z hnusného šedého eternitu, úplně zrezlé okapy, ohavná dvojitá okna, která se otevírají na plastové kličky, které už v nich jenom sotva drží. Myslím, že tu před námi museli bydlet snad nějací důchodci. Celý dům podivně páchne stařešinou. No, to jsme teda asi měli zůstat radši v našem starém městském bytu. Rodiče sice tvrdí, že se brzy pustíme do celkové rekonstrukce a náš nový baráček bude jako ze škatulky, jak říkají, ale já to teda vidím hodně skepticky. Minimálně to bude ještě hodně dlouho trvat. Večer ležím na své nové posteli, čtu si knížku, piju čaj a přikusuju k tomu rohlíky s máslem. Jak byste asi uhodli, moje postel je naprosto ohavným a zcela nemoderním kusem nábytku. Tlusté dřevěné nohy, široké bočnice a vysoká robustní dřevěná čela vpředu i vzadu. A samozřejmě nechutně tlusté a naducené peřiny. Postel je svou pravou boční stranou přiražená ke zdi, stejně tak i svým zadním čelem. Stojí v rohu. Po levé straně mám malý oprýskaný noční stolek a taky je tam lampička s nevkusným stínítkem. Možná to vypadá, že si chci na všechno jenom stěžovat, ale tolik kýčovitých krámů na jednom místě jsem snad ještě nikdy v životě neviděl. Potřebuju na záchod, takže knihu nechávám ležet na posteli a talířek s jediným zbylým rohlíkem odkládám na noční stolek. Opouštím svůj pokoj a vylézám na chodbu. Jsem jen v pyžamu a nemám ani ponožky, takže na mne okamžitě dýchne ledový chlad. Zachvěj se. Vytápění jsme sice samozřejmě zapnuli, ale takhle velký dům se neprohřeje jenom tak, když se v něm předtím bohu ví jak dlouho netopilo. Kromě toho mi stejně něco říká, že tepelná izolace tady nebude nic moc. Záchod je až na konci chodby. Studená podlaha pod mýma nohama hlasitě praská a brzá s každým krokem. Po cestě mím zaprášenou skleněnou vitrínu, v jejichž poličkách stojí několik porcelánových panenek v křiklavých šatičkách z volánky. Ach, další odpudivý kýč. Typický koníček starých důchodkyň, sbírání takovýchhle nevkusných figurek. Zběžně si vystavené exempláře prohlédnu. Některé panenky ani nemají obličej. Nepůsobí to na mě moc dobře a tak jdu radši honem rychle dál. Konečně se usazuji na záchod a zavírám za sebou dveře. Je to tady všechno dost stísněné. V tom se dveře s tichým klapnutím uvolní a začínají se pomalu vrzavě otevírat, čímž mi odkrývají pohled do temné chodby. Je však prázdná. Dveře zřejmě netěsní. Natahuji se po klice, dokud se dveře ještě nestačily úplně celé otevřít a opět je zavírám. Jenomže západka zkrátka nechce vklouznout do zárubně. Jakmile kliku na okamžik pustím, dveře se opět začínají otevírat. No to je super, ani dveře od hajzlu tady nejdou pořádně zavřít. Budu je asi muset celou dobu držet. Vracím se do svého pokoje. Už z dálky si všímám, že za matným sklem v jeho dveřích je pouze černočerná tma. No jo, ale teď já jsem v pokoji nezhasínal. Možná praskla žárovka? No, tady už bych se ničemu nedivil. Vstupuji dovnitř a poslepu šátrám po vypínači. Konečně ho mé slepé prsty nahmatávají. Stisknu ho a starý lustr se opět rozsvítí. Tak přece? Vážně bylo zasnuto, že bych přece jenom zasínal já? No asi teda jo, kdo taky jiný. Natahuji se zpět na postel a hodlám dočíst posledních pár stránek. Ještě mi přece zbývá jeden rohlík, uvědomuji si. Když se ovšem poslepu natahuji po posledním kousku pečiva, který jsem před odchodem nechal ležet na nočním stolku, moje prsty nahmatávají jen studený talířek. Prázdný. Tak sakra, co je? Odložím knížku stranou a prohlížím si svůj noční stolek.
Nejspíše se mi do rohlíku podařilo v nepozornosti zavadit a ten se skutálel z talíře na zem. Sice jsem si toho nevšiml, ale nic jiného mě nenapadá. Nakláním se přes okraj své postele. Samozřejmě, že tam leží. Namáhavě se pro něj natahuji a už ho mám. Vítězoslavně ho zdvihám ze země. Ale v tom si uvědomuji, že z něj velký kus chybí. Minimálně čtvrtina rohlíku prostě zmizela. Ale teď já jsem se do něj ještě ani nezakousnul a nechával jsem ho ležet nedotčený prakticky. Že by pod postelí byla myš? Tak to by ještě tak chybělo. Zvedám se z postele, zapínám svítilnu na svém mobilu a klekám si na všechny čtyři přímo na podlahu. Kužel světla ozáří celý prostor pod postelí. Ale nic tam není. Žádné myši, ani žádné myší bobky. Nikde dokonce ani žádná myší díra. Jen několik drobků z ukousnutého rohlíku. To je divný. Zítra tu postel odsunu a prohledám to tam mnohem důkladněji. Určitě tam nějaká myší díra musí být. Lehám si zpátky do své staromodní postele. Radost z toho všeho teda fakt nemám, ale co můžu dělat? Prostě to dnes už nějak vydržím a vyspím se i s myšmi v pokoji. Naštěstí se jich vůbec nebojím, takže mě to asi tak moc trápit ani nemusí. Jdu radši spát. Zasínám a můj pokoj se noří do černočerné tmy. Přikrývám se tou těžkou naducenou peřinou, pokládám hlavu na polštář a zavírám oči. Velice brzy se propadám hluboko do říše snů. Probouzí mě nesnesitelný chlad. Neklidně se oši a rozespale zabručím do polštáře. Postupně si ale začínám uvědomovat, co to vlastně cítím. Je to ledový dotek. Velice pevný dotek. Svírá mi nohu nad kotníkem. Zmateně rozsvítím lampičku na svém nočním stolku. A v tom to spatřuje. Drží mě. Spod mé postele vyčuhuje dlouhá mrtvolně bledá strupatá ruka a svými dlouhými kostnatými prsty pevně svírá moji nohu. Samým šokem nejsem schopný vydat ani hlásku. Krev mi stuhla v žilách a srdce buší jako o závod. Začínám sebou divoce házet a snažím se donutit ruku, aby mě pustila. V ten okamžik se ale spod postele vysune i druhá ruka a začíná se pomalu plazit vzhůru po bočnici. Dlouhé, ostré a špinavé nehty se zarývají do dřeva a ruka se pomalu sune k mému tělu. Ta druhá zatím nepřestává v ledovém sevření drtit moji nohu. Konečně nacházím ztracený hlas. Samou hrůzou začínám křičet. Řvu z plných plic, že to snad musí být slyšet na celý dům. Snad někdo brzy přijde! Pracka mě však nepřestává držet ocelovým stiskem a síla jejího sevření každou vteřinou roste. Takhle mi tu nohu zlomí! V tom můj zrak padne na noční stolek. Okamžitě popadnu talíř, který jsem tam nechal stát ještě před spaním a jediným švihnutím ho roztříštím o druhou ruku, která se ještě pořád plazí vzhůru po posteli. Paže sebou okamžitě křečovitě zaškube a celá skrvavená od střepů se v rychlosti zasune zpět pod postel. V ten samý okamžik se dá na ústup i druhá ruka. Táhne mě však sebou. Moje tělo se začíná posouvat k hraně postele. Zoufale popadnu masivní dřevěné čelo, ale mrtvolně ledová končetina má ohromnou sílu. Stahuje mě dolů a moje prsty se bezmocně pouští. Sotva jenom dopadám na podlahu, odkrývá se mi pohled na temný prostor pod postelí. Nevidím tam téměř nic. Jen široký, zubatý úsměv čehosi, co mě sebou stahuje pod postel. Celý spocený se konečně doopravdy probouzím. Srdce mi buší jako o závod. Snažím se popadnout dech a roztřesenou rukou okamžitě zapínám lampičku na nočním stolku. Pokoj okamžitě zaplavuje slabá záře světla. Horečně se rozlížím kolem sebe, ale všechno je v pořádku. Nikdo tady se mnou není. Teda doufám. Nemám dost odvahy, abych vstal a šel se podívat pod postel. Vím, že to byl jenom sen. Sen. Jenže strašně živý sen. I když je to všechno iracionální, stejně mám strach. Sotva jen se můj dech uklidní, začínám si uvědomovat palčivou bolest, která mi divoce pulzuje v levé noze. Spěšně odkopávám peřinu a starostlivě si prohlížím své končetiny. Zjišťuji, že těsně nad kotníkem mám tmavou fialovou modřinu. Přesně v místě, kde mě držela ruka z mého snu. Začínám panikařit. Tak byl to sen, nebo ne? Vyděšeně si prohlížím bočnici svojí postele a s bušícím srdcem po ní přejíždím prsty. S hrůzou zjišťuji, že jsou v ní vryty hluboké brázdy po ostrých drápech. Mám chuť začít hlasitě křičet o pomoc. Po čele mi stékají krůpěje potu. Začíná se mě zmocňovat divoký třes, který nedokážu ovládnout.
Okamžitě se znovu zakrývám peřinou a přitahuji si ji až pod bradu. Jako by mi to mohlo nějak pomoct. Snažím se ukonejšit svůj vyděšený dech. Napínám uši, jak jenom to jde. Možná se mi podaří něco zaslechnout. V pokoji ale vládne hrobové ticho. Přerušuje ho jenom tlukot mého srdce. Co mám dělat? Hmatatelné důkazy nasvědčují tomu, že to nemohl být jen obyčejný sen. Bolavá noha s modřinou, stopy po drápech na posteli. Co mám dělat? Přemýšlím o tom, že bych prostě vyběhl z pokoje a uháněl rovnou za mými rodiči. Jako když mi bylo 5. Jenže mám strach se o to pokusit. Co když se to na mě vrhne, hned jak se moje nohy dotknou podlahy? Horečně přemýšlím, ale k žádnému rozumnému řešení nedocházím. Budu muset zůstat vzhůru, dokud se nerozední a někdo z rodičů ze mnou nepřijde do pokoje. Pohled mi sklouzne ke starému digitálnímu budíku na nočním stolku. Ukazuje čas 3:36. No, to není tak zlé. Těch pár hodin vzhůru vydržím. Probouzejí mě až první sluneční paprsky, které pronikají do mého pokoje. A já jsem úplně dezorientovaný. Dlouhé minuty zmateně ležím a prázdným pohledem zírám do stropu. V hlavě mi to šrotuje. Snažím se dát si dohromady, co se to vlastně v noci stalo. Upřímně, nejsem si jistý, co z toho byl sen a co byla realita. Nezdálo se mi to náhodou úplně všechno. Mé dojmy a pocity splývají v jedno a stává se z nich nepřehledný guláš. V několika dalších okamžicích se mi však vzpomínky na noční šílenství začínají postupně nořit z mysli. Jedna po druhé. Modřina nad kotníkem. Okamžitě otrhnuji peřinu a prohlížím si levou nohu. Je ale zcela v pořádku. Nikde žádné modřiny, žádné škrábance a po jakýchkoliv stopách zranění nikde ani památky. Přesouvám proto svou pozornost k posteli a k místu, kde se ruka zarývala do dřeva. Postelová bočnice je však taktéž zcela nepoškozená a dřevo nenese jedinou známku poškození. Snad už jsem se z toho musel dočista zbláznit. Vždyť ještě dokážu rozeznat rozdíl mezi snem a realitou. Snažím vzít rozum do hrsti a uklidnit se. Ať už se mi v noci zdálo cokoliv, musím vycházet z toho, jaká je realita. A ta je taková, že žádnou modřinu nemám a postel je zcela nepoškozená. Zřejmě mám asi jenom dost divoké spaní. Ještě před pár hodinami jsem chtěl všechno říct rodičům, ale co mám sakra dělat teď? A co bych jim asi taky měl vlastně říkat? Vždyť ani já sám nevím, co se to v noci vlastně stalo. A akorát by se mi vysmáli, nikdo by mi s tím nepomohl. Na předsevzetí, které jsem si dal ještě před usnutím, jsem samozřejmě nezapomněl. Hned po snídani jsem se vrátil do pokoje, odstrčil postel z rohu místnosti a dal se do hledání myších děr. Všechny stěny však byly nepoškozené a kromě několika pavučin úplně holé. No, to je sice super, ale pořád to nevysvětluje ten malý incident s rohlíkem. Upřímně řečeno, necítím se tady dobře. Ani trochu. Jakmile je to jen trochu možné, pohybuji se mimo svůj pokoj. I když je pravda, že si tím ani moc nepomůžu, protože smrduté chodby a ošklivé místnosti mi nevyhovují o nic víc. Rodiče sedí v kuchyni a vášnivě debatují o plánech do budoucna. Co se kde přemaluje, co se kde probourá, co se kde přistaví. No ale to je mi jedno úplně. Nechci se k těm hovorům připojovat. Už jenom proto, že tenhle dům se mi prostě nelíbí a nejradši bych tady nebyl vůbec. Sakra, jenže já se tady nechci potloukat sám a nudit se. Ale moment, teď já vlastně ani nemusím. Než jsme se přistěhovali, slíbil jsem svému nejlepšímu kamarádovi, že jakmile se tady zabydlíme, rozhodně ho do svého nového bejváku pozvu. Upřímně, takovéhle bydlení si sice ani jeden z nás nepředstavoval, ale sliby se mají plnit. Ahoj, tak už tu bydlíme. Slíbil jsem ti, že tě pozvu, tak počítáš s tím? Čau, že se vůbec ptáš, kdy můžu dorazit? No, můžeš dorazit klidně dneska. Máš čas? Ale jo, mám čas, dorazím. To je super. Hele, vezmi sebou i nějaký věci, co potřebuješ. Můžeš tady rovnou přespat, mám velký pokoj. Tak to bude mazec, v tom případě si jdu něco zbalit, zatím. Típám náš hovor a mnu si ruce. Paráda, tak přece jenom tady nebudu muset být sám. No a zároveň, abych byl upřímný, jsem strašně rád, že tady se mnou dneska přespí. Minimálně tuhle noc chci mít klidnou, abych se ještě stačil vzpamatovat z té předchozí. No, bez urážky, ale představoval jsem si to trochu jinak. Svěří se můj nejlepší kamarád, když konečně sedíme u mě v pokoji. To je v pohodě, to se neomlouvej. Cítíme to úplně stejně, povzdechnu si. Bude to chtít dost práce, hlavně tvůj pokoj. Rozhlíží se. No to mi povídej. Já prostě pořád nechápu, proč tady vlastně jsme.
Okej, beru to. Prý to byla neuvěřitelně výhodná a levná koupě. Naši vždycky chtěli žít ve vlastním, to taky chápu, ale proč prostě musíme bydlet v téhle prdelákový lhotě, to asi nepochopím. Po krátkém pokecu jsme se společně dali do rozbalování všech mých krabic. Když jsem do poliček rozložil vlastní knihy a polepil stěny svými starými plakáty, začalo to tady vypadat o něco málo líp. Nakonec jsme vybalili i PlayStation a po celý zbytek dne se společně královsky bavili. S ovladačem v ruce jsem zapomněl na většinu věcí, které mě trápily nebo štvaly. Čas však letěl rychle a naše hraní se protáhlo až do hluboké noci. Už bych šel docela spát, co říkáš? Obrátil se na mě. Upřímně řečeno, téhle chvíle jsem se docela bál. Pořád nedokážu zapomenout na události z minulé noci. Přestože dneska tady nebudu spát sám, stejně mám strach, aby se zase něco nestalo. Upřímně se mi ale nechce moc spát na mojí posteli. Asi bychom měli. Jo, a mimochodem, dneska spíš na mé posteli. Seš host a nehodlám tě nechat spát na gauči. Odpověděl jsem mu. Abych se přiznal, svědomí mě trošku zahlodalo. Věděl jsem, že to ode mě nebyla žádná velkorysost, ale spíš strach. Prostě jsem se bál spát na posteli, kde jsem včera prožil tak divokou noc. Nechtěl jsem to zažít znovu a tak jsem to radši hodil na něj. Tak díky, já si určitě stěžovat nebudu, zasmál se. V několika málo okamžicích jsme se oba uložili ke spánku. On v mé posteli a já na starém gauči u okna. Ten pod sebou aspoň neměl mezeru, kde by se něco mohlo schovávat. Dobrou noc. Dobrou. Desítky a desítky minut jsem nemohl usnout. Bez přestání jsem se díval do černočerné temnoty pod postelí, kde spal můj kamarád. Jako bych čekal, že se odtamtud v příštím okamžiku vynoří něco děsivého. Dlouho se však nic neobjevovalo, mě přemohla únava a brzy jsem usnul hlubokým a klidným spánkem. Když jsem se ráno probudil, moje postel byla prázdná. A já už svého kamaráda nikdy v životě nespatřil.